V nedávné epizodě o alokaci aktiv jsem poukazoval na to, že se jedná o jedno z nejdůležitějších rozhodnutí, jaké investor za svůj život učiní. Alokace aktiv, čili v jakém poměru budeme investovat do různých tříd aktiv, jako jsou akcie, dluhopisy, nemovitosti a komodity, stojí za více než 90 našich výnosů. Abychom alokaci aktiv lépe pochopili, podíváme se dnes na několik typických a oblíbených portfolií a jak fungují. Konkrétně se podíváme na klasiku 60 na 40, tři fondové portfolio podle Bogleheads, portfolio, které Warren Buffett doporučuje pro většinu investorů a All Weather Portfolio Ray Dalia. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy vítejte v investiční Bramboře. Číslo 1. Začneme klasickým 60-40 portfoliem neboli 60 na 40. Toto portfolio spopularizoval můj hrdina Jack Bogle, zakladatel Vanguardu a průkopník indexového investování. V velké obliby dosáhlo portfolio 60/40 na 40 v 80. a 90. letech. Občas se mu říká také dvoufondové portfolio, protože obsahuje dvě části. Složení je jednoduché: 60 akcie, zpravidla nějaký indexový fond nebo ETF kopírující výkonnost trhu, a 40 střednědobé vládní dluhopisy z USA. Myšlenka je rovněž jednoduchá. Akciová složka nám má přinést dlouhodobé vysoké zhodnocení majetku a dluhopisová složka nám má přinést pevný příjem a stabilitu. Velká spousta lidí totiž není schopná ustát dramatické růsty a propady akciových trhů, což je dané tím, jak se vyvinula naše psychika, která je pro akciové trhy naprosto nevhodná. Proto většina investorů nakupuje draze a prodává levně. A proto je pro většinu investorů nutné divoké výkyvy akcí nějak vybalancovat a mít se o co opřít, případě nouze. A přesně takovou oporu nám mají poskytnout dluhopisy. Historická návratnost portfolia 60 na 40 byla 9,29% a nejhlubší propad byl 30%, a to v únoru 2009, což bylo dno akciového trhu během hypoteční a finanční krize v USA. To je poměrně dramatický propad, který svědčí o tom, že i se 40% dluhopisu podstupujeme dost výrazný risk. Dluhopisy nás neochrání v každé situaci. Výhoda je obrovská jednoduchost tohoto portfolia. Dá se sestavit prakticky ze dvou ETF a stačí ho jen jednou ročně rebalancovat. Kritici jako nevýhodu citují vysoké valuace současných akcí a velice nízké úrokové míry. Dříve nabízely dluhopisy zajímavé zhodnocení a fixní příjem v podobě kuponových pladeb okolo 5%, a více. Jenže teď jsou úrokové míry na nule, výnosy dluhopisů často nepokryje ani inflaci. Proto někteří investoři mluví o smrti portfolia 60 na 40 a doporučují diverzifikovat i do jiných tříd aktiv, jelikož pouze s akciemi a dluhopisy si v současnosti nevystačíme. Má soukromá připomínka se týká geografické diverzifikace, respektive jejího nedostatku, jelikož sázíme pouze na jednu jedinou zemi, a to USA. Řada akademických studií dokazuje a odborná veřejnost se zhoduje na tom, že diverzifikovat mezinárodně se rozhodně vyplatí. Pokud bych měl tedy sestavit portfolio 60-40, vybral bych globálně diverzifikovaný akciový a dluhopisový ETF fond. Ale tím trochu předbíhám. Číslo 2. Třifondové Bogleheads portfolio. Sestavili ho tzv. Bogleheads, skupina nadšenců, která sdílí myšlenky a ideály Jacka Bogla a zhlukuje se na Bogleheads forum. Tři fondové není proto, že by to bylo šťastné číslo, ale protože typicky se toto portfolio dalo poskládat ze tří fondů. A více méně je toto portfolio podobné 60 na 40 s tím, že jsou zde zastoupeny i mezinárodní akcie z vyspělých a rozvojových zemí. Je tedy o straně nedostatek, který jsem před chvílí zmiňoval. Podíl akcí a dluhopisů si každý může namixovat podle svých zkušeností a tolerance rizika. V tomto příkladu se však podíváme na rizikovější alokaci 80 na 20. Takové Bouglehead portfolio by se skládalo z 50% akcí reprezentujících americký trh, ze 30% akcí reprezentující zbytek světa, čili vyspělé a rozvojové země a z 20% vládních dluhopisů a to z jejich mixu všech různých délek splatnosti, čili jak krátkodobé, střednědobé, tak i dlouhodobé. Portfolio počítá i s tím, že si bokem držíme potřebnou hotovost na naše krátkodobé cíle. Hotovost nebo finanční rezerva není tedy zahrnuta, ale neměla by se ignorovat. Historická návratnost Bouglehead z portfolia byla 8,9% a nejhlubší propad byl minus 43%, a to opět v únoru 2009. Což je o dost propad než u předchozího portfolia 60 na 40, které spadlo jen zhruba o 30 40% dluhopisu oproti 20% dluhopisu přece jenom dělá obrovský rozdíl. V milionovém portfoliu by to byl rozdíl o 160 tisíc. Každý investor si tedy musí velice dobře rozmyslet, kolik růstu a kolik stabilizace ve svém portfoliu potřebuje a najít vhodný balans, který bude schopný zvládnout. Pokud investujeme dlouhodobě, zcela jistě přijdou podobné propady i v budoucnosti a obvykle ve chvíli, kdy je nikdo nečeká a bude s nimi spojený pokles ekonomického růstu, propouštění a vysoká nezaměstnanost. Rest in peace s bramborou. Brambora tenhle pád nepřežila. Nebuďte jako Brambora. Zázrak. OK. Výhoda Boglehead portfolia spočívá opět v jednoduchosti. Boglehead ho řadí mezi lenivá portfolia. Oproti 60 na 40, zde máme i mezinárodní diversifikaci a náš investiční úspěch tak není odkázaný pouze na jednu jedinou zemi ačkoliv má v názvu tři fondové portfolio, lze ho snadno vytvořit dvěma globálními ETF fondy. Jeden na akcie, jako třeba Vanguard FTSE All World, a jeden na dluhopisy, jako třeba iShares Core Global Aggregate Bond, který sice částečně zahrnuje i korporátní dluhopisy, ale věřím, že by mi to bouglec odpustili. A nebo ještě lépe, rovnou můžeme investovat do Vanguard Life Strategies ETF, Ticker symbol V60A, obchodovaný jak na Euronextu v Amsterdamu, tak na německé Xetra. Mezinárodně diverzifikované portfolio, které se automaticky rebalancuje, tak získáme nákupem pouze jednoho jediného ETF. Investovat do ETF můžete i přes brokera. Osobně investuje přes Degiro, které nabízí řadu etf bez transakčního poplatku, což je k dlouhodobému investování ideální. Účet u Degira si můžete založit přes odkaz pod videem, a to z pohodlí domova, zcela zadarmo a nezabere to ani moc času. A pokud se vám ze všech těch portfolií a brokru točí hlava, a nechcete to vůbec řešit, mrkněte se na českou online investiční platformu Portu. Po vyplnění dotazníku vám sestaví profesionální portfolio na míru a postarají se i o rebalancování. Pokud vás to zaujalo, odkaz na Portu naleznete taky v popisku videa. Za třetí Buffettovo portfolio. A nemyslím tím jeho firmu Berkshire Hathaway, ale portfolio, které Buffett už desítky let doporučuje všem investorům a do kterého budou investovány peníze po jeho smrti pro jeho vdovu. Portfolio se skládá z 90% z akcí. Buffett přímo doporučuje fond s nízkými náklady kopírující index S&P 500, čili 500 největších amerických firm. A z 10% z pokladničních poukázek, což jsou krátkodobé americké dluhopisy a prakticky se dají chápat jako hotovost. Jsou obvykle synonymem pro bezrizikový výnos. Historická návratnost Buffettova portfolia byla 11,2% ročně a nejhlubší propad byl 45,5%. Podíl akcí je obrovský a portfolio je tak stavěné na růst, z malou části v pokladničních poukázkách pro případ, kdy je potřeba hotovost a akciový trh je zrovna v poklesu. Dluhopisy tak slouží spíše jako 10% finanční rezerva, než jako stabilizační prvek. Buffett je silný zastánce Ameriky a prakticky celý svůj život investoval pouze do amerických firm. Teprve v posledních letech dělá výjimky. Sázka na S&P 500 je sázka na Ameriku, která se Buffettovi, ale i řadě dalších investorů vyplatila. Americké akcie totiž patřily v posledních 120 letech těm nejvýnosnějším na planetě. Lepší výnosy měly už jen australské a jihoafrické akcie. Historicky vysoký výnos S&P 500 je pro spousty investorů lákadle. Proč investovat do celého světa a rozmělňovat tak návratnost, když nám stačí Amerika? I Jack Bogle, kterého jsem několikrát zmínil, nebyl příznivcem mezinárodního investování. I když jeho důvody byly jiné než víra vorena Buffetta v americký biznis. Jack Bogle zastával názor, že když se nebude SP500 dařit, většina investorů to zkousne a vydrží, protože se prostě nedaří celému trhu. Zatímco pokud se nebude dařit mezinárodním akcím, ale SP500 ano, tak to investoři neunesou a prodají mezinárodní akcie v tu nejhorší chvíli, aby plně přešli do SP 500. Jde čistě o psychologii běžného amerického investora. My ale nejsme američani a vnímáme svět jinak než z americkocentrického pohledu. A za čtvrté, jako poslední si rozebereme All Weather Portfolio Reidalia. Ray Dalio vybudoval největší hedžový fond na světě, Bridgewater Associates, a patří tak, vedle Warrena Buffetta, k nejúspěšnějším investorům vůbec. V určitou chvíli si uvědomil, že má tolik peněz, že je neutratí do konce života. Takové problémy bych taky chtěl mít. Dlouhou dobu pak přemýšlel nad tím, jak je správně alokovat, aby uchoval jejich hodnotu pro příští generace. A to za každého počasí. Proto All Weather Portfolio, čili portfolio do každého počasí. Podle Ray Dalio existují čtyři různá období ve vývoji ekonomiky. Buď máme rostoucí inflaci nebo klesající inflaci a buď máme rostoucí ekonomiku nebo ekonomiku se zpomalujícím růstem. Čtyři období, pro které vybral Ray Dalio třídy aktiv tak, abychom v každém období měli něco, co poroste. Portfolio je vážené na základě rizikové parity. Čím se výrazně liší od předchozích tří portfolií, Vážené na základě rizikové parity znamená, že poměr tříd aktiv je daný podle jejich rizikovostí. Jestliže akcie jsou například třikrát rizikovější než dluhopisy, tak aby byl zachovaný poměr podle rizika, budou akcie zastoupeny třikrát méně než dluhopisy. Portfolio do každého počasí se skládá ze 30% z velkých firm z USA, to je růstová složka, dále 40% dlouhodobé dluhopisy z USA a 15% střednědobé dluhopisy z USA, které představují fixní příjem a stabilizační složku. A nakonec 7,5% zlata a 7,5% diverzifikovaný mix ostatních komodit, které představují pojistku. Historická návratnost byla od roku 2002 8,12 ročně a nejhlubší propad byl 12,19 ročně během hypoteční krize. Srovnejte si to s nejhlubšími propady předchozích portfolií. Rozdíl je obrovský. Velká výhoda tohoto portfolia je tedy v poměrně nízké kolísavosti při zachování slušného výnosu. Smyslem tohoto portfolia je spíše uchovat majetek, než ho budovat, což je vidět ve vysokém zastoupení pojistné složky, 15 zlata a dalších komodit a 65 dluhopisů a na relativně nízkém zastoupení akcí, které jsou růstová složka. Pokud už máte velký majetek a chcete ho jen uchovat, nebo jste konzervativní investor, nebo prostě máte obavy ohledně vývoje do budoucnosti, stojí toto portfolio za zvážení. Nechci předpovídat budoucnost. Ale může se stát, že výnosnost tohoto portfolia znatelně poklesne. Jeho obrovskou část, 40%, totiž tvoří dlouhodobé dluhopisy, které měly v posledních desetiletích žně. Jak klesala úroková míra, hodnota dlouhodobých dluhopisů šla nahoru a přispívala výrazně k návratnosti portfolia. Jenže úrokové míry dosáhly dna a nemají kam klesat. V lepším případě zůstanou tedy nadále nízké, v horším případě začnou růst což povede k poklesu hodnoty stávajících dlouhodobých dluhopisů a to se negativně projeví na navratnosti All Weather portfolia do budoucnosti. A má klasická výtka, portfolio je vysoce USA centrické. S akciemi a dluhopisy zde sázíme pouze na jednu jedinou zemi. A jak říká prastaré tradiční lidové čínské přísloví, All Weather Portfolio uchováváš majetek jen za předpokladu, že se uchovají Spojené státy americké. Přidal bych tedy mezinárodní diverzifikaci a to jak u akcí, tak u dluhopisu. Závěr. Smyslem této epizody bylo probrat několik zajímavých portfolií a logiku za jejich fungováním a získat tak jakýsi náhled, který zúročíme při stavbě našeho vlastního portfolia. Všechna portfolia a stovky dalších a jejich detailní rozbor najdete na stránce lazyportfolioetf.com. Odkazy na portfolia z tohoto videa najdete dole. Pokud znáte nějaká další zajímavá portfolia, jejichž rozbor by byl přínosem, dejte mi určitě vědět v komentářích. S radostí je proberu v některé z budoucích epizod. A neváhejte se pochlubit i tím, jak funguje vaše portfolio. Jestli chcete více informací o alokaci aktiv, diverzifikaci a třídách aktiv, mrkněte se na můj playlist o základech investování, kde se v jednotlivých epizodách těmito tématy zabývám podrobněji. A pokud se vám video líbilo a bylo pro vás přínosné, budu rád, když mě podpoříte lajkem a budete ho sdílet s dalšími lidmi, které by mohlo zajímat. A v neposlední řadě budu neskonale vděčný, pokud mou další tvorbu podpoříte příspěvkem na virtuální pivo přes odkaz pod videem. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy jste právě viděli epizodu na téma Rozbor čtyř portfolií. Uvidíme se příště. Bye bye.